Tak dámy a pánové, dobrý večer. Já se hlásím přímo z gymu. Omluvte horší kvalitu. Doufám, že to bude horší kvalita jenom obrazu a ten zvuk půjde, který je vlastně úplně nejdůležitější. Jenom až se někdo připojí, tak mi jenom potvrďte, že aspoň ten zvuk jde, že se to neseká, protože vidím, že ten zvuk, že ten obraz není úplně ideální. Každopádně u tohohle streamu to není úplně důležité a bude důležitější ten zvuk. Takže chvilku počkáme, než se někdo připojí a hned to na vás pustím. Dneska nás čeká několik hostů. Vidím, že se někdo připojil, jenom potvrďte prosím, že ten zvuk jde dobře. Obraz je sice horší, ale super, děkuju. Děkuju za potvrzení, takže já vás zdravím. První diváky našeho dalšího dílu na pokec před Bamberg Fight Night. Přípravy vrcholí. Gala večer máme za 5 dní, takže se máte na co těšit. Samozřejmě objevují se první komplikace, některý zápasníci odpadli, ale ty, co jsou na kartě, která byla zveřejněna včera, tak by měli se na Bamberg Fight Night představit, jestli se ještě samozřejmě něco nestane, protože k tomuhle sportu to patří. Dnes jsem nahrával rozhovor pro RP Record, což je jeden z hlavních partnerů naší akce, takže ještě tenhle týden by měl vyjít rozhovor se mnou o Vamberku, o Vamberg Fight Night a i o gymu, který provozuji. Doufám, že se vám líbí karta. Myslím, že je to zajímavý. Jediný, co jsem měl výtku, tak vlastně bylo v tom, že všechny postojářské zápasy jsou na hlavní kartě. Je to z důvodu toho, že ten den probíhá v Praze mistrovství republiky a já budu mít rozhodčí z mistrovství republiky, takže tam musí dorazit po skončení, proto je to posunutý až vlastně všechny postoje na hlavní kartu, ale myslím si, že i ty postojáři, který tam budou, tak jsou hodně zkušený a hodně slušní střelci a máte se tím pádem na co těšit, i když chápu, že většina z vás jde na MMA. Důležité je připomenout, že všechny zápasy v postoji, to znamená K1 a box, tak budou podle pravidel exhibice, to znamená, že nebudou bodový rozhodčí, takže zápas může končit KO, TKO a nebo remízou, když to dojde do 3x3 minuty, do třetího kola. Takže to je asi úvodem ode mě všechno. Kdyby cokoliv někdo ptal, kdyby se cokoliv na něco někdo chtěl zeptat, tak klidně pište, rád zodpovím. A já sem pošlu našeho prvního hosta. Ten noťas, na kterým jsem, není moc dobrý, mám ho spíš na takový editování Excelu a Wordu a tyhle z těch věcí. Takže já to teďka schodím, budu posílat odkaz, doufám, že nám to nespadne celý. Doufám, že mě furt slyšíte. Já musím teďka jít do Messengeru poslat stream. Takže jsem zpátky. Napište mi, když tak, jestli to spadlo, nebo jestli se to seklo, nebo jestli jsem byl furt vidět a slyšet. Budu rád, když mi to řeknete, abych viděl pro příště, nebo abych celkově viděl. Tak, předběžný plán, abyste věděli, co a jak a kdy bude. Tak v pátek se můžete tady na YouTube, na našem kanále v 19:00 těšit na veřejné vážení fighterů, ale všichni MMAčkaři musí ještě splnit váhový limit i v neděli, teda v sobotu ráno. Jo, amatéři váží v den zápasu. Jediný, kdo oficiálně naváží budou postojáři a profi. Hlavní zápas večera. Luňáček Baculák. Tak, já už tady mám Adama Odehnala, který je rovnou na Ahoj, tréninku. ahoj.
Ahoj. Ahoj, ahoj, jdu rovnou z tréninku. Poslední Tak MMA. super. Trénink MMA. Ladili jste poslední, nebo už spárujete ještě, anebo už jenom finalizujete vlastně ty věci? Hele, máme naspárováno x hodin, takže už jen ladíme jako detaily, rychlost, dynamiku a nějaký jako takový chybičky třeba. Jen poslední detailíčky. To rád slyším, protože tak by to přesně mělo být, že vlastně ten poslední týden už se nespáruje, nebo případně jenom lehce, abyste se vlastně nezranili přímo před tím zápasem a už by se měly jenom ladit ty věci. Samozřejmě jsou i takový, který spáru až do poslední chvíle, třeba ukázka je ten Carlos Vémola, ale taky ho to stálo několikrát už zápas, že dostal káčko vlastně, myslím, že měl jít s Ragozinem v RCC a zranil jsem vlastně dostal káčko 2 dny před zápasem, takže určitě to není dobrý, je to já hlavně, že to tak děláte. Je to podle mě zbytečný, i protože stejně už to nedospáruješ, ani jako nedotlačíš ty věci prostě, co jsi nenatrénoval do toho týdne před zápasem, si myslím, že už stejně jako nemá šanci dohnat, no, je to teda jen jako můj názor, ale... Já jsem stejného názoru, protože opravdu když si nedal do toho všechno v té přípravě, tak za poslední týden už to nedoženeš, naopak bys měl spíš více regenerovat, abys nebyl tak přetažený a byl odpočatý vlastně do toho zápasu, do toho finálního výkonu. Jo, mám to stejně stavěný v hlavě. A co ty, jak jdou přípravy, nějaký komplikace nebo všechno jde podle plánu? Hele, odpadli nám vlastně v posledním týdnu jeden slovenský zápas, který měl být komplex slovenský, takže jeden z nich se zranil, takže bohužel nepřijede, takže ten slovenský zápas nebude. Pak tam vlastně mám zranění tvýho týmového kolegy Tomáše Skalického, nebo spíše řekněme jeho soupeře, takže celý den řeším, aby jsme jakoby... Udělám všechno pro to, aby jsme mu našli, protože Tomáše tam opravdu chci, protože to je, i když je to amatérský zápas, tak je to jeden z nejzkušenějších zápasníků, co tam bude, je to vlastně hlavní předzápas a řešíme to, čekám, už bychom měli mít i soupeře, čekám ještě na potvrzení od jeho trenéra, takže už bychom měli mít, doufám, že to ještě dneska vykomunikuju a doufám, že už dneska, zítra budeme mít jméno a Tomáš se na Vamberg Final představí, vlastně dal jsem ho i na startovku. Takže s ním počítám a doufám, že tam někoho mu dá. Tomu udělá hroznou radost, protože byl dneska z toho takový jako špatný, že úplně si říkal, že to určitě nedopadne, že se to nepodaří někoho mu sehnat, takže bude hrozně rád. Ale říkám, udělám pro to možný i nemožný, protože Tomáše tam hodně chci. A samozřejmě není to úplně jednoduchý mu najít soupeře, protože přece jenom on už je zkušenější, má dobrý rekord, jo, už s ním jen tak nepůjde nějaký loupák, takže přece jenom jak u těch začátečníků, těch kluků je hodně, který si to chtějí vyzkoušet, ale tady už přece jenom jde sice o amatérský, ale trošku vyšší level toho MMA. Jo, přesně, jako když si pustí nějakého na zápasy na YouTube, tak se mu do té klece s málo kým bude chtít, jako no. Přesně tak. A je naštěstí, že to je v té 77, která je docela nabitá i v Česku nebo Slovensku zápasníkama, takže myslím si, že by to mohlo vyjít. Už vlastně v sobotu mi to potvrdil, nebo mimo kontaktu na Slovensku to potvrdil přímo ten zápasník, že by s ním šel, ale ještě se nevyjádřil jeho trenér a dneska jsem se popravdě k tomu ještě nedostal a čekám na odpověď a budu to urgovat, takže doufám, že to potvrdíme celý, aby případná mohla být i příprava nějaká konkrétní na toho soupeře. Super. Já se hrozně moc těším, tyjo. Už se culím pomalu 14 dní a už jsem fakt jako natěšenej na to a doufám, že to bude super, lidi budou super, diváci, že si to budou užívat a že to bude krásný začátek nějaký jako dlouholetý tradice. Doufám taky, že všechno vyjde tak, jak má. Další komplikace, co teda rovnou řeknu tobě i jakoby lidem, tak vlastně moderátor měl být Bob Schwartz z Evropy 2 a on vlastně ještě nikdy takovouhle akci nedělal. A já jsem, už jsme vlastně spolu v kontaktu, dá se říct, 4 měsíce
A teď jsem mu psal nějaký finále, v kolik to začíná a všechno. A on prostě počítal s tím, že jak to je Fight Night, tak s tím ještě nemá zkušenosti nebo neví, v kolik ty gala večer takhle začínají, že to bude někdy v noci. Takže se objevila komplikace, že on pravděpodobně nestihne, takže nedá se nic dělat. Budu ještě schánět moderátora, anebo případně se toho ujmu já. Docela jsem na to chytil chuť, takže možná si to vezmu, i když bych byl rád, kdyby se toho ujmul někdo jiný, protože určitě tam bude hodně věcí, co se bude muset řešit na místě, abych byl k dispozici všem. Ono se takže to nějak vyřeší. Jasně, jasně, doufám dobrý, určitě. Jako ty k tomu budeš mi říct, budeš k tomu moc říct jako nejvíc, takže to asi jo, právě to třeba, to mě jakoby, já jsem z toho strach u toho, vím, že to je skvělý moderátor, že prostě má jakoby přehled, ale přece jenom není to jakoby, není to zápasník, není to trenér, není to prostě nějaký nadšenec do MMA, takže i víceméně ty rozhovory po zápase a takhle, aby se ptal jakoby věcně, aby reagoval vlastně na tu situaci, jaká tam bude, tak toho jsem se trošku obával, protože ten moderátor vlastně tu akci, vlastně ten celkový zážitek z té akce hodně ovlivňuje, takže určitě, kdybych to dělal já, tak doufám, že se mi to povede, aby z toho lidi měli co největší zážitek a bylo to co nejzajímavější, i co se týče toho moderování. Ty už jsi tady po druhý. Sám jsi se přihlásil, že se chceš zúčastnit vlastně toho streamu. Je to něco, co tě baví, nebo ty ve své práci takhle vlastně jakoby jsi v kontaktu s lidma, nebo prostě jsi jenom nadšenec a vždycky chtěl být, jak ty děti dneska chtěl být youtuber? Hele, to ani ne, ale tak jako patří to k mojí práci a vím, že to je důležitý i jak pro ten sport, tak pro ten jako event, aby ty lidi poznávali, lidi, co tam zápasejí, celkově zápasníky. Takže vím jak je důležitý udělat všechny ty věci jako i před tím zápasením, jo? Takže to beru tak, že ti jako si trošku jako pomoct, abys to měl jako snažší a abych se taky ukázal těm lidem, aby mě třeba i trošku víc jako znali, aby už trošku věděli, kdo jsem, odkud jsem a třeba i jako zafandili. A to je přesně můj cíl, že vlastně nedělám to, protože bych chtěl jakoby zviditelnit sebe, ale hlavně vás, aby právě ty lidi, přece jenom i ten zápas je daleko zajímavější, když jde aspoň jeden kluk, který ho sice neznáš třeba osobně, ale už si o něm udělal nějaký prostě obrázek a přeješ mu to. No, bylo by super pro mě třeba jako aby jsme tímhletím, co jako děláme, všichni ty zápasníci, kterých si jako všech úplně, co tam zápasej, si hrozně vážím, stejně tak si vážím jako tebe, že vůbec jsi do něčeho pustil, tak i kdyby to prostě třeba k tomu sportu přilákalo 10 nových lidí, který by díky tomu, že na tom eventu byli, získali odvahu jít na ten první trénink a začalo by je to bavit a začalo by jim to dávat smysl, jako to dává třeba mě a mým kamarádům, mým sparring partnerům, tak to by mě udělalo jako hroznou radost. A je to i ten důvod, proč třeba jako jsem se hlásil do těch streamů a chci prostě, aby ten sport jako systematicky rostl a dělali ho lidi, kteří milujou ten sport, milujou ten pohyb, milujou to, že ty techniky se musí dělat úplně s chirurgickou přesností. To určitě ví, že jo, to je každý centimetr prostě hraje roli a že to není o tom, že ten sport není vlastně vůbec o tom, že jsme nějaký jako rváči nebo bitkaři, to si myslím, že už je dávno pryč, ale všichni ty lidi, kteří ten sport dělají, jsou v podstatě sportovci a atleti, že jo, protože to je tak jako rozmanitej druh pohybu, který málo kterým sportu jako najdeš, no. Úplně naprosto s tebou souhlasím, proto třeba se koukám na ty projekty, co hodně lidí odsuzuje, vlastně úplně extrém je prostě Clash of Stars, ale jo, koukám třeba jakoby i na ty projekty
vlastně, jak je teďka v oktagonu, ani jednoho prostě neznám, že nesleduju tyhle ty reality show a tohle, ale přesně na to koukám tak, že ty lidi mají, ať chceme nebo ne, i když dělají prostě hovna, tak mají obrovský dosah, co se týče prostě diváků. A koukám na to tak, že i na ty youtubery hodně kouká hodně lidí a třeba to právě nakopne někoho nebo nějaký puberťáky, který prostě tamhle v parku zevlej, nemají co dělat, prostě chtěli, třeba by chtěli něco dělat, ale nevědí co. A že je to prostě k tomu nakopne a začnou trénovat nebo se aspoň začnou zajímat o ten sport. A tím samozřejmě rosteme všichni, já jako promoter, jako trenér, každý člověk prostě, co přijde do gymu, tak je to super, protože není to jednoduchý sport a musíme ho dostávat i tímhle, že uděláme prostě stream, musíme to dostávat mezi širší veřejnost a myslím si, že právě konkrétně ve Mamberku bude hodně, opravdu hodně lidí, co nikdy na podobné akci nebyli. A že třeba se o to začnou zajímat, ať už rekreačně, nebo třeba amatérsky zápasově, nebo případně jednou třeba profi, když jsou ještě mladý a začnou včas, tak se k tomu přitáhnou a vlastně pomůže to všem, jo, že pomůže to všem mě jako promotérovi, že se o tom bude mluvit, protože třeba ve Mamberku je to ohromný téma, mě píšou lidi, s kterýma jsem se nebavil roky, jestli nemám lístek a takhle, tak bohužel všechny musím jako říkat, že ne, ale což mě zároveň těší, ale zároveň ne, protože rád bych všechny uspokojil. A i lidi třeba, kteří jsou prostě mladí kluci, mladí holky, kteří by si našli cestu do gymu u vás, v Rychnově, v Tyništi, kdekoliv prostě v okolí. Já jsem to měl vlastně tak, že strašně mě to lákalo a fascinovalo mě to jako od malička tenhle, jako celkově bojový sporty a všechno, ale já jsem se prostě bál na ten trénink jít, protože jsem měl v sobě pocit, že tam budou sami jako bezmozci, který tě akorát jako střískají a já půjdu zbytej domů jak pes, prostě jsem se toho bál a samozřejmě opak byl pravdou, potkal jsem tam skvělý lidi, skvělý kluky, který prostě za sebou mají kurva jako velký příběhy a hrozně mě to jako fascinovalo a díky tomu sportu jsem i jako pomohlo mě to i jako psychicky, třeba když jsem toho měl jako pokokot v práci hrozně moc i třeba nějaký vztahový problém jsem řešil, tak ten sport mě dokázal jako držet v nějaký dobrý rovnováze a v tom, že jsem fakt na ten trénink jel a hodinu a půl prostě nemyslíš na nic jiného, jen na ten pohyb, na to, jestli to děláš dobře, jak by se to dalo udělat líp. A to je ono, no. Mm-hmm. Přesně tak. Každopádně dneska nás čeká ještě hodně hostů, takže tě nebudu tě zbytečně zdržovat. Ty jedeš v autě, nebo že tě nevidíme? Jo, teď jsem právě zaparkoval u domu, jak jsem měl z tréninku. OK, tak jenom aby jsme věděli vlastně, kdo se mnou teďka tady mluvil, byl to Adam Odehnal z DSC gymu v Český Třebový. Jeho obličej, který teďka sice nevidíte, ale můžete si ho najít na našich sociálních sítích. Já ti děkuju a těším se na pátek. Já taky moc děkuju, omlouvám se, že to bylo v takových bojových podmínkách, ale bohužel to jinak nešlo. Ale důležitý zvuk, nemusí nás, nejsme moc krásní, tak nás nemusí vidět, ale přesně. Tak jo, hele, měj se hezky, děkuju moc. Děkuji moc, ahoj. A těším se v pátek. Tak, to byl Adam Odehnal a já jsem už pošlu, hnedka budeme na to navazovat. Zase, kdyby vás něco zajímalo, pište do zpráv, budu jedině rád, že vás něco, protože já některé věci beru jako samozřejmost, takže kdyby vás něco zajímalo, ať to je sebevětší blbost, takže se klidně ptejte. Bude to jedna z věcí, jak můžete vlastně dál poznat naše fightery. Takže já zvu už dalšího hosta.
kterým bude místní zápasník s Fajdžim Rychnu Rotněžnou David Šponar. Vteřinku, než se David připojí, může jít na to, kdyby průběžně, pište, budu rád, budu jedině rád, když něco, co vás bude zajímat, zodpovíte do zpráv, nebo budete se ptát ve zprávách a já to zodpovím. Doufám, že zvuk stále v pořádku, kdyby byly nějaké výpadky nebo nějaké problémy, hnedka to pište a já se s tím pokusím, i když s tím asi nic neudělám, nějak to vyřešit. David Šponar už zobrazil, takže by se měl připravovat. Za chvilku bychom ho tady měli mít, až se prokliká cestou k nám na stream. Každopádně i během soboty, nebo spíš během pátečního večera, sledujte sociální sítě, protože může se i stát, že se objeví ještě nějaký lístky, takže sledujte sociální sítě a já vám budu hnedka dávat, až to vlastně v pátek postavíme hlediště a budu se snažit tam přijat ještě nějaký místa, udělat možný i nemožný, proto aby aspoň pár z vás ještě dostal. Tak David Šponar bohužel neúspěšně, takže já už ho tady mám. Tak, ahoj, konečně si to zvládnu, vidíme se, slyšíme se. Tak, ty jsi domácí borec, jsi z Doudleb, viď? Já z Doudleb, no. Přesně tak, trénuješ v Rychnově nad Kněžnou, na kontě máš jeden zápas, jednu výhru. Jak ten tvůj první zápas probíhal a jak jsi ho ukončil? Hele, ukončil jsem ho TKO, vlastně hnedka v prvním kole, asi po minutě jsem borce trefil na obočí a to obočí jsem mu roztrh. A on hnedka jako se za to chytil a tak to stopli, přiběhli katmeni, nechali to pak ještě pokračovat chvíli, no a trefil jsem ho na to znova a byl konec, no. Měl to roztržený a už to prostě stopli a hotovo, no. Takže... No, teď si přepnul kameru, já tě nevidím. Aha, jak to? Ty jsi na mobilu? No. Předtím jsem tě viděl. Já se tam jakoby vidím. Aha. Tak to je... Čekaj, ještě zkusím jednu věc. No, vidím ti jenom čelo. Jo, to je divný. Tak počkej. Aha, my ho vidíme. Tady píše... píše přítelkyně tvoje, že my ho vidíme. Aha, tak to je zvláštní, protože já tě nevidím. Dobrý, půjdeme dál.
Ty se můžeš těšit na doslova domácí atmosféru, protože si prodal vlastně několik desítek lístků. Jo, jo. Jsou to hodně doutlebáci anebo i lidi z okolí? Hala, tak jakože z okolí spíš, no, prostě kamarádi, známí a spousta známých i tam jako bude, co si ode mě lístek nebralo, co mi už mě takhle psali, nebo co jsem lidi potkal. Jako myslím si, že tak 50 lidí by mi tam mohlo fandit, no. Tak to je na tu kapacitu hodně slušný, takže určitě domácí podpora bude na tvoji straně. A jak by si zhodnotil svoji přípravu a na co, jestli chceš prozradit, na co jsi se zaměřoval v té přípravě? Hele, tak to prozrazovat nebudu, ale přípravu bych hodnotil jako určitě kladně, tak vlastně za 5 dní je zápas a neproběhlo žádný velký zranění, to jsem rád. To je takový asi jako z toho jsem vždycky asi tak nejvíc nervní, že vlastně tady 2 měsíce trénuješ a pak jako měsíc před zápasem se může něco stát a je to a vlastně ten zápas musíš odpískat, tak to je takový nejhorší. A jako jinak dobrý, no, jeli jsme hodně sparingy, fakt mám hodně naspárováno, to je super. A teď už to je takový, že spíš jako fízu ladíme nějaký nedostatky. Jo, pár nedostatků se mě jako povedlo doladit. A jako dobrý, no, myslím, že v pohodě všechno, těším se na jak to. Si na tom, jak si na tom no, ještě si ti něco dodat? Ne, dobrý. Jak si na tom s váhou? Ještě ladíš nebo si vlastně zápasíš ve svoji váze, kterou máš aktuálně? No, já jsem vyloženě fakt 61, no, a já mám teďka asi 62,5 kilo, takže v pohodě. Měl jsem před těma 3 měsícema jsem měl asi 66, ale to byla všechno voda, jo, to jsem, jako asi 3 kilo jsem schodil hnedka za měsíc, to vůbec to nějak nemusím řešit, takže úplně na pohodu. A to právě ještě jednou opakuju, že vlastně vy amatéři sice v pátek máme veřejné vážení pro lidi tady na YouTube, ale vy musíte ještě převážit v sobotu ráno, to znamená, že to není na nějaký velký schazování, protože ta regenerace by určitě nebyla taková, jako když se váží den před zápasem ráno a už byste to zregenerovali a potom nemohli dát takový výkon, ať už silový nebo fyzický. Jo, s tím počítám, no. Aha, vy jste měli v gymu jedno zranění. Byl to zlomený nos, takže tvrdý sparingy jsou u vás na denním pořádku. Jo, ten zlomený nos byl dokonce možná snad ode mě. Kdy nám tady kluci zápasníky? já jsem taky měl jedno zranění, udělal se mě karfil na uchu. Jo, že už prostě to pak každým tréninkem se to zvětšovalo a už to nešlo s tím zápasit, teda zápasit a trénovat. Tak jsem si zašel na ORL do Rychnova, do nemocnice a tam mě to řízli a vymačkali to a vlastně tak jsem asi jako na týden, možná 10 dní jsem jako trénoval bezkontaktně, no. A už to je dávno zahojený a pohoda. Kdo má právě problém s těma karfiolama, tak buď to se to musí furt vytahovat, anebo doporučuji koupit, je to taková, není to úplně helma, ale jsou to takový uši. Jo. Já ji mám, jenomže mě už pak to ucho do toho nevešlo. Tak to je horší, no, tak jedině větší velikost nebo vytáhnout, no. To už to pak i přes ten chránič to právě se to zvětšovalo a já jsem si to právě i tahal. A to už pak po tom vytáhnutí už se to hnedka znova zalilo. Jo? Takže už to fakt bylo na skalpel. Já už s tím mám zkušenost z toho zápasu předtím. Vlastně se mi to udělalo na druhém uchu. Takže jsem jakoby věděl, do čeho jdu. Věděl jsem, že když si to nechám včas jakoby říznout, tak to bude těch 10 dní. Oni to přímo řezali, jo? Oni to nevytahovali, oni to řezali. Oni to říznou skalpelem a dal mi tam drén. Jo, aby to vytejkalo asi 5 dní a pak vlastně, pak se to vytáhlo, ten drén se vytáhnul a jenom jsem nasadil ty,
ty klapky na ty uši a normálně jsem pokračoval. Už to je dobrý. Je to něco, co... jak to říct? Je to něco, co chce... tak jako... Když je vysloužilý zápasník nebo už má něco odzápaseno a odtrénováno, tak hodně lidem se ty karfioly dělají. Je to něco, co by... Ale jsou některý lidi, který naopak jsou rádi, že ty karfioly mají. Jsi spíš ten typ, který nechce tohle, že to k tomu patří, ale že se ti to dělá? Nebo jsi za to rád a bereš to jako vyznamenání zápasníka? Tak jako rád za to, tak jako svým způsobem to beru trošku jako takový vyznamenání, ale že bych vyloženě potom toužil, to rozhodně ne, protože je to prostě nepříjemný. Jo, a teď vlastně v té přípravě, když vlastně musím tohleto řešit, jo, a hrozí tam to, že kvůli tomu třeba budu muset ten zápas odpískat, tak je to blbý, no. Jako, radši bych to vůbec neměl, no. Radši. Chápu, chápu. Závěrem chtěl bys ještě něco vzkázat fanouškům, soupeři, cokoliv říct, kohokoliv pozdravit? Jo, a k fanouškům hlavně, ať fanděj, pořádně, ať udělaj kotel. Do toho tam jsou. A soupeři, nevím, ať vyhraje ten lepší. Uvidíme se 4.6. Ve skutečnosti se uvidíte už 3.6. Protože vlastně 3.6. se uvidíte na váze a na stardownech, takže už tam mu poprvé pohlídneš do očí a můžeš si ho tam přečíst a pozdravit samozřejmě. Dobrý, super, já ti děkuju a měj se, vidíme se. Dobrý, díky, čau. Tak, to by byl David Šponár, domácí borec z Fight Gymu Rychno nad Kněžnou, rodák z Doudleb nad Orlicí, takže opravdu blízko Vamberka. A já sem pošlu našeho dalšího hosta. Dokonce jsem teďka improvizovaně vymyslel jednu věc. Mám tady připravený dva hosty, který budou soupeři v těžký váze 93+ v K1 exhibici. Takže jsem jim poslal odkaz obou a uvidíme, co z nich vlastně vypadne. Jsou to dva mladí kluci, který ačkoliv jsou opravdu mladý, je jim 16 let, tak zápasí právě v těžké váze. A můžete se dozvědět o nich co nejvíce, protože postojaře, vlastně zápasníky čistě v postoji, co jdou v sobotu, tak jsme tady ještě neměli. Takže kluci už zobrazili, už by se měli postupně připojovat. Čau. Takže ahoj, mám tady Marka Dvořáčka, který trénuje v Toro Gym Fighters, vlastně v Doudlebách nad Orlicí a ve Vysokém Mejtě. Je to tak? Jo, jo. Ty vlastně jsi svěřencem svého táty, kdybych řekl něco špatně, mě hnedka přerušuji.
Je to vlastně to zápasení a celkově ten trénink něco, k čemu jsi byl už od malička vedený? No, tak jakože dá se říct, že jo, no. V kolika letech jsi začínal? V 10, v 11. A už máš vlastně na kontě kolik zápasů? V kajničce to pro 3. A na to tam je kolem 30. Kolem 30. Ono je asi určitě těžký, když jsi takhle vyrost, protože je asi těžký vlastně v této váze hledat soupeře. Já zdravím Damiana Ambrosika, jsme tady takhle ve třech, protože jsem vás měl v chatu hnedka po sobě, takže jsem vás přidal, takže si budu vlastně na střídačku tak nějak ptát a vy mi budete odpovídat. Jo, slyšíme se? Slyšíme se. Super. Jak je, kluci, u vás těžký, zeptám se obou najednou, vždycky mi postupně odpovíte, jak je těžký vlastně ve vašem věku a ve vaší váze najít soupeře v nějakých postojových disciplínách? Může začít Damian? No, tak jako těžký to určitě je, no. V tom věku těch 18 a míň, těch 16, 18, ale když člověk váží jako těch 100 kilo, tak je to těžký, no. Ale tak to soupeře, i když zkušený soupeře, i tak, no, není to moc jako jednoduchý nikomu najít takhle, aby byl jako stejně zkušený a někdo je i zkušenější a je to těžší na něco, no, najít. Řešíte to vlastně tak, že chodíte se staršíma? No, tak já jako většinu času jako chodím, i ne. Co jsem jako v mých zápasech, tak mám i zápasy jako se staršíma, protože to jako je málo prostě v mém věku, kdo se jako najde, takže asi tak, no. Marek? No, tak jak říká Damian, no, je to těžký najít takhle soupeře a takhle, no. No, a taky to vlastně řešíte, takže chodíš se staršíma, jo? No, tak jakože ještě jsem nebyl se staršíma, no, ale dneska si to budu muset zkusit, no. Vlastně tobě je, Marku, 16, je to tak? Jo, jo. A Damianovi 18. Je 18, no. Vy už jste spolu zápasili. Je něco, na co se konkrétně připravujete u toho soupeře, jestli to samozřejmě chcete prozradit, nebo jak vidíte, jakoby zbraň, velkou zbraň proti vám u toho vašeho soupeře? Tak jako asi když začnu já, tak jako my jsme už spolu jako s Márou jsme jako zápasili, už máme, jsme spolu asi už 4x zápasili, myslím, mám pocit, už nevím, jestli 4x, 3x, nevím to přesně. 3x. 3x, jo, no tak 3x. A jedno mě dokázal porazit, protože já jsem, to bylo na Repubě, to se pamatuju, a to bylo, že jsem ještě zápasil na tatomech a tam jsem byl v mužích v kategorii a já jsem si nějak špatně nekopnul nohu, asi jako nar, takže jsem jako tak nějak pajdal takhle, takže jsem jako skoro vůbec v tom ringu jako ani nemohl kopat. Takže mě jako Mára přepodoval těma low kickama, dával tam kombinaci a zahodal low kick, což je samozřejmě hodně bodovaný. Takže tak, no. Marku, jak to vidíš ty? No, jako to bych se nebavil, no. Klidně, samozřejmě nemusím říkat nějaký konkrétní věci, ale tak tím, že jste už spolu 3x zápasili, tak určitě víte, jak se ten druhý hýbe, jaký má styl, přece jenom v tom postoji se ty kombinace hodně opakují, takže vnímáš to tak, nemyslíš, nebo důležitý je říct taky to, že to je exhibice. To znamená bezbodových rozhodčích. Jo, je to něco, u čeho vás ten soupeř s těma low kickama, například, jak jsme tady jako se o tom bavili, tak ten šloupec vás nemůže přebodovat. Vidíte tak to, že třeba budete toho soupeře víc si připravovat, nebo půjdete, nebo máte strategii, samozřejmě si to zase chcete hodit ven, že jdete potom káčku, abyste si urvali to vítězství, aby to neskončilo tou remízou,
která je vlastně prostě ten zápas té remízy má přece jenom nějaký hořkou tečku, že to není úplně radost z té výhry, která je úplně ideální pro vás samozřejmě. No tak když tam nebudou ty, jak říkáte, ty bodový rozhodčí, tak asi oba dva půjdeme asi po tom káočku, si myslím, že to bude, protože no, tak to asi, asi, že prostě jako nechceme asi jako skončit remízou, tak asi půjdeme po káočku nebo po technickém káočku, no, to uvidí, co se stane, no, v tom zápase. Mm-hmm. Když jsem viděl vás zájemný zápas, tak i na to, že jste přece jenom 100-kiloví kluci, tak to byla v poměrně vysokém tempu, jo, což většinou u těch těžších vah nebývá. Je to něco, na co se hodně zaměřujete, na tu fyzičku? Přece jenom je to díky té exhibici, je to trošku něco jiného tím, že nebudete tak bodovat, nebo nebude to potřeba a budete to směřovat, myslíte si, že jste na tom fyzicky lepší než ten váš soupeř? No tak já se jako fyzicky jako připravu celkem jako hodně, no, takže asi takhle, že jakože dávám tomu prostě jako asi jako nejvíc, abych byl prostě připravený fyzicky a aby to bylo prostě dobrý, no, v tom zápase. Dobře, Mára? No já chodím každý den běhat teďka, no, a taky hlavně tu fyzičku, no, snažím doladit to tak. Mm-hmm. Kombinujete ty tréninky vlastně, co se týče fyzičky a nějaký síly, anebo jedete čistě jenom kickboxy, K1 a takovýhle? No, tak když začnu první, tak trénujeme i jako fyzicky, i to, co se týče jako, v kickboxu máme jako, techniku a klient, jako různých jako sparingy a tak dále. A jako všechno se všechno skloubí, třeba trénuji jako celý týden a pondělí třeba mám techniku, takhle, pak v úterý jdem třeba běhat cykl a takhle, ve středu jako sparingy a zase takhle a takhle se to jako vystřídá a takhle jako, jako makám, no, jdeme tomu. Že taky i tu fyzickou přípravu tomu dávám. Mm-hmm. Náš gala večer je primárně plný zápasu MMA a je to něco, čemu byste se do budoucna třeba taky chtěli dát šanci, chtěli si to zkusit, anebo se chcete soustředit čistě na ten postoj? No, tak jako já, když jsem byl menší, asi okolo asi těch 13-14, tak mi se jako MMA jako hodně zalíbilo, že jsem si jako mohl soupeře hodit na zem a to tam pak zbít prostě a takhle. Ale asi vidím asi, že bych asi ještě byl v tom postoji a třeba to dotáhl do nějaký větší organizace a takhle asi zatím. No. Mara? No já to taky vidím stejně. Teďka zůstanu toho postoje, no a možná časem tento MMA zkusím, no. Mm-hmm. Další disciplína, co teďka je vlastně nová kolem MMA, nebo kolem MMA jakoby scény, je vlastně MMA striking, to znamená postoj, dá se říct K1 v malých rukavicích. Je to i třeba věc, co byste taky chtěli zkusit, když se takhle ptám rovnou? No tak to bych asi je zkusil, protože v těch, jako, když se týče, jako když máme ty boxerské rukavice, a když budu mít ty malý MMA rukavice, tak to bude asi určitě větší granát v tom. Takže určitě třeba časem bych to chtěl jednou zkusit, jako tu K1 těch MMA rukavic. Mára? To a taky, jo, bych chtěl taky zkusit. Jo, tak ať už to dopadne v sobotu jakkoliv, tak klidně se nebráním do budoucna, že byste si dali spolu zápas, nějakou třeba odvetu, vlastně v tom MMA strikingu, což je v těch malých rukavicích, takže určitě i u nás to vlastně jde udělat, takže jsem tomu určitě otevřený. Kluci, já vám děkuju, že jste přišli. Ještě na závěr, chtěli byste něco vzkázat přátelům, fanouškům, soupeři nebo někomu poděkovat, máte prostor. Tak začni, Máro. No já bych chtěl hlavně poděkovat sponzorům, že jo? Rodině, to asi všechno.
No, tak já jsem na tom asi taky stejně, abych chtěl poděkovat své rodině, která mě táhne dopředu tím fyzicky a psychicky. Taky trenérovi a trenérům samozřejmě a všem, kdo mě fandí, tak aktivně táhnou dopředu, tak jsem rád za to a děkuji. Super, díky kluci a vidíme se v pátek na vážení. Čau, čau. Tak, já jsem postupně odstranil kluky a jdeme vlastně na našeho posledního hosta. Ani tady nemám čas, jak dlouho už vlastně vysíláme. Doufám, že vás to baví a dozvíte se něco zajímavého o našich zápasnících. Tak, poslal jsem link našemu poslednímu hostovi. Bude to Adam Kováč z BJJ Nogi Humene. Takže dá se říct, že hostující borec, ale když se mu samozřejmě zalíbí, když se vám zalíbí, neznamená to, že mu nemůžete fandit. Popřípadně vás oslní svým výkonem. Tak Adam už se proklikává naším tím streamem, tou cestou k tomu se připojit a brzo, brzo ho tady máme. Kdyby si chtěl někdo zkrátit čekání, tak zase furt to opakuju, ale jsem otevřený jakýmukoliv dotazu, co vás bude zajímat od zápasníků nebo ode mě, co se týče organizace. Takže já přidávám Adama. Adame, ahoj, vidíme se, slyšíme se. Ano. Super, já jsem tě v krátkosti představil. Adam Kováč je 77. Váhová kategorie a seš z BJJ Nogi Humene. Ano. Ten název gymu působí tak, že hodně budete zemaři. Je to tak, je to věc, na kterou se hodně zaměřujete, anebo se snažíte být komplexní a rozvíjíte ty všechny stránky? Ako skoro se snažíme trénovat tak komplexně, a či už je to postoj v wrestling, alebo to jitsu. No a snažíme sa zamerať taktiež na fyzickú stránku, na kondíciu a tak, čiže na všetko. Mm-hmm. Tvoje muskulatura působí, že budeš hodně, hodně silový zápasník, i když jsem viděl vlastně tvůj zápas na Slovensku, tak to bylo vyloženě tažený jakoby hrubou silou. Je to něco, na co hodně sázíš a chtěl bys si to přetavit vlastně i v sobotu? Jasně, keďže trénujeme aj tu vybušnost a myslím si, že mi to pomůže. Ta vybušnost, fyzická sila a to, čo mám na trénování. Mhm. Jak se na tom vlastně s váhou? Budeš ještě hubnout nebo hubneš? A případně, pokud prozradíš, kolik máš aktuálně? No tak chodím stále, ano. Chodím už asi měsíc.
schudol som z nejaké váhy 86 kg a aktuálne mám nejaký 79-80. Takže už se to hodně blíží. Proto je dobrý, že si to vlastně pojal takhle, že hubneš dlouhodobě a nenecháváš to třeba na poslední týden nebo 10 dní, protože v tom zápase, když se váží ráno před zápasem, tak by to určitě nebylo ideální, no, ten výkon, a necítil by ses určitě dobře. S tebou vyšel dneska rozhovor na MMA Talenty, tímto bych chtěl tam všechny pozvat, aby dali like na Instagramu, případně na Facebooku MMA Talent, je to náš mediální partner. A jak se ti líbí, že vlastně, nebo jak to vnímáš, že najednou s tebou takhle dělá někdo rozhovory, jsi tady na streamu a si takhle trošku vidět? Tak já si myslím, že je to super. Je to podle mě dobrá reklama pro toho zápasníka a šance se nějak zviditelnit jinak. Mhm. Jak vidíš svoji budoucnost v MMA? Je to něco, čím bys třeba chtěl jednou živit a dělat to na profesionální úrovni, nebo to děláš vyloženě na té, nechci říct hobby, protože hobby dneska, takhle, ty, co trénují hobby, tak se úplně zápasit nedá, ale musí se trénovat opravdu hodně. Ty za poslední třeba 5 let se ta amatérská scéna proměnila obrovsky, že vlastně jak před 5 lety dá se říct, trénovali někteří profíci, tak dneska trénují amatéři a zápaří vlastně amatérské ligy nebo amatérské gala večery. Takže se ptám, kam bys to chtěl do budoucna směrovat? Tak ano, určitě bych se chcel tím živit, keďže teraz na tom makám, obětujem pre to veda dost času, vlastně všetok čas, čo mám ten volný. A určitě by som sa chcel tým živiť. Bol by som to rád, robil by som to, čo ma baví. Čiže určite áno, chcel by som sa posunúť na čo najvyššiu úroveň, či už sa týka zápasovo alebo tréningovo. Čiže... Aha, super, rozumiem. Na záver chci se zeptat, jestli chceš někoho pozdravit, něco vzkázat soupeři, kamarádům, trenérům, nebo někomu poděkovat. Tak určitě bych chtěl poděkovat svým trenérům, svojí rodině za podporu, alebo kamarádům už. A máte se na to těšit. Super, já se těším taky, takže vidíme se v pátek v hotelu Krajka na vážení. Ok, super. Těším super, se. Díky moc, měj se, ahoj. Ahoj se, čauko. Takže to byl poslední host, Adam Kováč. Díky těm, co vydrželi až do konce, bylo to, doufám, zajímavý a ten stream vás bavil, takže kdyby závěrem ještě se na něco někdo chtěl zeptat, tak klidně pište, já už to když tak ukončím. Kdyby cokoliv, kohokoliv o někom nebo o nějakém zápasníkovi nebo o organizaci zajímalo, klidně napište do zpráv, rád vám odpovím. Nepište, jestli nemám lístky bohužel nemám, musíte sledovat v pátek vážení a tam je možný, že ještě nějaký lístek se objeví. Já vám děkuju, že jste sledovali. Mějte se, přeju příjemný pondělní večer.